Zdravím lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, no a dneska, jak se můžete znova a znova podívat, tak máme tady Peel Trident. Je to taková předělávka Peelu P50, protože je to úplně jako to stejný, takže si dáme montáž a půjdeme na jízdu. Čas montáže. Já si myslím, že montáže stačilo, no a my se jdeme vrhnout na úvodní jízdu. Jedem! Nice, tak jedem. Zase to mini autíčko, jak se můžete podívat, já v něm sedím natěsno, ale u montáže jste mohli vidět, že se tam vleze druhý člověk. No a my se jdeme podívat na maximálku toho auta. To zní jako sekačka, asi to bude mít stejně koně jako Peel nebo trošku míň. A nevím proč všechno přirovnávám k Peelu, prostě sorry. 60 skoro. Já doufám, že to úplně nezdechnu, protože je zase klasicky 30 stupňů venku. A vypadá to, že to je nějakých 67, 65 na rovince. To je docela dobrý, a je to trošku podturujeme a slyšíme ten motor. Dobrý. No, myslím si, že se můžeme vrhnout na tuning. Doufám, že tam konečně bude něco pořádného, protože jako klasicky tam vždycky nic není, ale necháme se překvapit. Zas to s ním hází, hochu to je. Tady máme náhod na všechny 3, ne 4, ale 3. Turbis. Ty kokos, hezky. Turbis maximální samozřejmě. Ježiš, to zase tady bude fart efektů v tom videu. Zase to poprťkává. Tak, tady si dáme brzdy max, toto taky max. Ukaž ten roll cage. Holy shit, kámo. To bych se posral, kdybych tohle viděl na cestě. Dáme si 6rychlostní, max, kola pořádný, aby nám to nepodjížděl jako klasicky. Vím si, tohle si počkat, zapomněl jsem jednu důležitou věc. Let's go. Tak. Zde si dáme lipouš a ducktail. Docela dobrý. A máme z toho Ačko. Jsem čekal, že teda bude být trošku víc, ale dá se. A abych nezapomněl, tak se podívám, co tu máme za dezingy. A tady Burger Pongebob. Ukaž ho. To je docela dobrý a já to tam nechám. Tak jedeme. Připravte se na hodně fart soundů, které už možná jsou. Jako klasicky, nedá se to uřadit. A vypadá to, že to drží víc na těch silnicích. Se 130, tak si to trošku potníme. Pozadu toto taky. A jedeme. Ty kráso. Já myslím, že dnešní závod s tímhle bude jako po másle. Takže se jdeme vydat na náš závod. Náš závod je přímo zde, takže a jedeme. Jsem tady.
Tak jdem. Jsem si pošunul koberec. Sakra. No, nevadí. Kamo, v dešťu. To jsem netestoval. Ježiš, to zase bude. Srandy kopec. Kurník. Aha, dobře, auto se nám přetáčí, výborně. To jsem potřeboval vědět v této situaci. To netočí. Nebo já netočím spíš na tom volantu. Tak uhnitý chleba ukrojený. Yeah. Ne. Pozor, tady náš oblíbený spot. Do driftu. A zadně všichni předjeli. Holy shit, kámo. Dobře, znovu. Ne, kámo. No. Já se na to vykašlu. Co děláš? Jinak dejte like a odběr, aby vám podobný content neutekl. A já nemůžu vůbec mluvit. Ježišmarja. To vezmu aspoň to 5. místo. Aspoň to 5. Kámo, bez kasy. Ne! 2000 years later. Ne! Co se tam děje? Proč jdu rovně prostě? A few moments later. Šestý z 12 za 3 závody. To kámo není možný. A toto je zase autíčko pro nějaké ty zkušenější řidiče, na vyblblnky úplně super auto. Ale zase na to závodění to není moc optimální, zvláště v dešti. Jako podle mě na suchu by to jelo úplně skvěle, ale v dešti vůbec, kámo, vůbec. No a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like a odběr, do komentářů mi napište, jak jste se dneska měli. No a zatím zdar, borci, zdar!